A dáš mi tam takový ten deštníček? No jasný. To bude ostrý drink. Proč se smějí? Jo, děti to dělaj, děti to dělaj. Dej si. Tak víc nechutnou věc jsem ještě neviděl. Normálně to odklop. A vždy se snažím. Otevři to teď a vem to levačkou. Já jsem věděl, že to dostane. Ahoj lidi, tady Tari a Jura a vítejte u Behind the Scenes videa Nebezpečné dvojsmysly číslo 2. A žádná trojka nebude, jinak bychom jí točili 5 let. Kamu, já ale na to píšu scénář. No tak počkej, kde je tlačítko smazat? Tady je scénář, počkej. Počkej, ty nebezpečné trojka, čo? A má to ale lidi, zajímavý na tom je, že první díl jsme točili fakt hafo dní za tak sebou. 5 dní mám pocit. No, 5 dní a teď točíme 2 roky. A trojka bude na 10 let, nebo já nevím, to je exponenciální. My doufáme, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky. Můj merch najdete na enjoythemovie.cz, zvu vás na tady kempy, na workshopy a užijte si behind the scenes. Co? Nechci co mít. Chceš? Já bych tam vidět. No tak to řeknu, ne? Můžu znovu? Můžeš. Jo, můžeš. Hej, neválej se tady. Kamu, kamu, že? Přišel do prdele. Já chci nějaký behindy, ne? Vítejte u behind the scenes. Ale netočíme behind the scenes a to video, do prdele. Ale to video jde o behindy většinou. Bože. Nejde? Hm? Když jsem povýšel na osvětlovače. Za chvilku bude držet ten mikr. My se budou jednou učit studenti na vysoké škole filmový youtuberský. Mým egoismu, mým egoismu. Čekaj, máš něco na obličej? No to je v obličej, vol. Jo. Neskouší tyhle kec. Tak nic. Prokoukně. A řekněme, že z tohohle úhlu to nemusí vypadat úplně jako válení těsta. Jak to jako vypadá? No to je jedno. Jakože nikdo nevypadá. Fakt. Ale jenom takhle malinko. Ale video bude fakt, já to nechci dodat. No to počkej, čet si celý ten scénář? No čet, já pár námitek jsem tam měl na nějaký scén. Jednu. To nehodlám, no víc. To prdel z okna? No, budu to dělat ty, to mi je jedno. Piš prostativ. Ty vole, ne, fakt, ty jsi říkal, že všechno točíme z ruky. Teď ale ty efekty se musí točit staticky. Tak zadrž dech. Tak zadrž dech. Když se to klapne. Přestaň se válet a postav vodu na kafe. Dobrý, mám to. Takže si to vidí lidi, jo, někdo je lidi. Ono by to mohlo být tak jednoduchý, kdybyste tady furt nesmělo to světlo. Neříkal jsi, že natáčíme bez světel? Já jsem to změnil pak. Vole, důležitý bylo tě dostat na natáče. Jo, tak už se to jde normálně. Ten fór je právě v tom, že klidně mi to vyleješ, jo. Chápu, chápu. Nevím, co se stane. Děláme to jako a first try. A když se to rozbije, jako když jste tam strčil. Ne, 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 tak si velkou silou snad nemáš, no, nevládneš, ne. To by bylo ještě zajímavější. No tak to nevím. Víš speciální co, efekty trošku. Co, on potom udělá, no tak brácho, to myslíš vážně a ty, fajn, a vezmiš to pití, vyleješ. No, ten gauč na jeho šku, ten. To by bylo dobrý. Co nápady. Takový ten deštníček. No jasný. No a, no a jak, teď to tam šoupni. No ale šoupni to tam. Strč mi ho lehce. Strč mi ho tam. Nebudu ti trošičku. Na špičku. Koukej, teď si blokuju jako. No, teď se zvedneš. A budeš happy. Čup. A pust to. Ten deštník, jak takhle vytáhneš, tak už hned myslet na to, tenhle pohyb, tam nesmí být prostor. Rychlovka, chápu. Rychlovka. No to my víme, to je jediný, co umíš. Slyšeli jsme, no. Slečně se moc jako nechlubej, ty. Nemáš čím, že jo? Nestíhaj. Tak jedem. Nestíhaj. Jsi přesně takový ten, který v sexu vždycky vyhraje, viď? No, jsem vždycky první. Takovej ten deštníček. No jasný.
No, kámo, tak ty nemáš s holkama problémy s výdrží. Ty máš problém s holkama, že to tam ani netrefíš. Kámo, ale jak úplně sebevědomě to drží těma dvouma rukama a vrazí to vedle. To se stává, no. Dej ho tam jemně, ať mě to nebolí. Dej mi ho tam už. Já nechci točit, já to seru. Žádný točit, to by mě úplně roztrhalo vejpůl. A dáš mi tam takový ten deštníček? No jasný. To bude ostrý drink. Teď koukám na mikrofon. No tak to je pádivně. Tak, takhle? Tak ne. Takhle. Takhle? Ne, takhle. Ne. Řekni. Já skenuju, říkej. No, no, jak se říká to? Cinkli mi zuby o sebe, slyšel jsem. Jo, ne. Já to cítil. Postav vodu na kafe. Jura vezme vodu ve skleničce a dá ji na kafe. Máme kafe? Máme vodu. Co je kafe? Do prdele! Oh! Já jsem se proštil. Karma. Já vím, že na něj koukám. Tohle? No, na tohle. To je kafe? To je káva. Kámo, to je kretén, tohle. Ne, počkej, to je idiot. To je jasně napsaný? Intenzivní chuť kávy a ne kafe? Jsi to přečtl? Vole, brágo. On neumí česky? Mě tady inteligence klesá závratnou rychlostí dolů. Další. Tady, prosím tě, nemluv, snižuješ IQ celý čtvrti. Jo, jo, jo. Sleduj, otevři jenom lavačkou to a pravačkou to vem. Jo, jo. Ne, musí to otevřít pravačku a vzít to lavačku. Otevři to teď a vem to levačkou. Já jsem věděl, že to nastane. No prdela. A tak stačí to na to týhle půlky. No se co tam nejde. Ty vole, má fakt vysokoškolský vzdělání. Hej, pojď se soustředit. Čekuji, jo, jdu na to. Ne, moc dlouhý, něco kratší. Jdu na to. Jedno kratší, jedno slovo, neser v řeku. Soustřeď se. Můžem, no, pojď. Počkej, nerozesmívej mě. Nesmíj se, vole, ono se mu to klepe, i když se nesmíje. Ne, ale v mě rozesmí. Dobrý. Dobrý, můžem. Tak to bylo hodně trapný, vole. No já bych udělal víc, co to je. Tak já neviděl, jak to stříká moc. No, neviděl, jak to stříká, ale kámo, teď musím najít rychtýř. To je přilepený, to je něco masnýho, čo? Ty vole, to je bazén. Šéfe. Ty krávo, tady všude mokro. Já věděl, že to bude náročný to video. Když číslo dvě. Pak už číslo 556. Co to je? Do p***, posral jsi to! Ty jsi to začal... Ježiš, to proč je to mokrý? Proč je to mokrý? Ale co to bylo? Ty jsi tam přišel a udělal jsi a nic nebylo. A první pohyb hovno. Udělal jsi tohle knič. Ty to vážnu. Kámo, já na to nemám. A přeřívá se nám kamera z toho. Hned potom to dělám. Hej, nefunguje blinker. Já vystrčím ruku z volantu. Z volantu. Jakýho volantu, do prdele. Znovu. Hej, kámo, nefunguje blinker. Já vystrčím ruku z okna a ty řiď. OK? Ježiš, je to. No, tak to bude posrát na plný čáře. Ale sejmnul to. Co kdybys to už dal do p***? Já myslím, že dneska dotočíme celý video. Zopakuj to. On si myslí, že dneska natočíme celý video. Podej do behind the scenes. Ale je skvělý. Já nedělám prdělo. Ale není dobrý nápad, brácho. Končím. Jak to padnou na nohy nějak? Co s tímhle?
To si to vysaju. Slízni to. Ne, ale ty bys to mohl slíznout, pojď. Za co? Ne. Jo, a za co? Ne. To asi můžeš, no. Jo? Já nevím, já se bojím, vole. Proč? Nevím. Gugu, gaga. Gugu. Kriste. Gaga. Proč se smějí? Jo, děti to dělají, děti to dělají. Auto bolí, kámo, já jsem si teď tak úplně zneškodnil kolena. To je parádku. Tohle je to mezi zuby. Kus větve, jak se tam drápeš. Jasně, to je parádka. Tohle je podtácek. A tohle je koláč, který se snažíme připevnit sem. Obou stranou pásku, pozor. Vememe teď pásku. Si to ještě, ale ta páska udrží. Ty vole, musí, tohle je dobrý povrch na lepení. Dobře. Počkej, počkej. Na to sto. A ne, že do ní kousneš. Já jenom ulízu. Ne, to budeš do kámo, to by byl, to by byl dobrý. Tak až to budeme mít na točení. Jo, jasný. Dej si. Tak víc nechutnou věc jsem ještě neviděl. Já myslím, že pro dnešek končíme. Dej si ještě. Tak chceš, je to tvoje chyba, já tě nabízel. Normálně to odklop. A vždy se snažím. Já viděl, že něco vyskočí. A stejně se vše lajky. Myslím... Počkej. Jedno. Tak může, jo? Tak pojď. Myslím... Že mi něco napadá. No, promiň, promiň. Já už na toho seru, já nechci točit. Počkej. Teď to bolí. On mi dal pěstí do hlavy. A ne, to nebylo právě, to bylo takhle dlaní jenom. Jo. Tak, počkej, ču. Já tě budu takhle držet a udělám tohle. To bolí, jo, bolí dáš to. Tohle, bolí to, ta hlava je tak citlivá. Určitě nás sledujte na všech sociálních videích. To jsi udělal na schvál, to jsi musel. Já se ne, sociální. Ty jsi sociální případ, ty vole. Připravujem vývar na záběr, kvůli tomu jsem ho uvařil. Jenom kvůli tomu na videu. Ty jsi uvařil? Ne, já neumím vařit. No právě. Ještě jsi to měl proti mě, se to začalo líbit. Ty to začalo být líbový a on to skončí, dobrý. Vidíš, ty vole, jak se cítí holky s ním. Když zrovna to přijde a on, já dobrý. Dělám... A on už, dobrý. Dobrý. První. Čum jde na ty hnusný ponožky. No nic, nebudem to komentovat. Jsme jak pro dětka, že jo? No, přesně, přesně tak. Přesně. Jo, mě se taky nelíbí. Jo. Počítám diskriminant kvadratický rovnice. OK, my doufám, že se vám videjko líbilo, věříme tomu, že určitě, kámo. Jasně, že jo, tyjo. Byla sranda u toho natáčení, fakt, že jo. Kámo, ale bych to sin styl, podle mě budou mít víc zhlédnutí než originální video. Což by fakt jako naštvalo. To by mě naštvalo, takže sledujte hlavně to hlavní video. Hlavně to hlavní. To máte v popisu, když yes. Tak to hlavní videjko, jo? To a sledujte mě hlavně na Instagramu. A taky na TikToku. Na TikToku. A máte taky YouTube kanál, na který mě točí. 33 000 odběratelů. Ale nedávajte mu tam odběr, protože to bude úplně k ničemu. Yeah. On netočí a ten kanál chcípnul dávno. Lajkujte, můj merch je na enjoydomoment.cz. Dole v popisku máte všechny odkazy. Tady kempy, tady workshopy, srazy s fanouškama. Mějte se, fanfáruje, papá. Čus. Pa. A, počkat, no ještě nezakrývej. Pozdravujte mámu a uvidíme se u chlupatých videí. Čau. A pozdravujte se, jak říká Ganzi? Nebo Ganji, ne? Ganji to říká. Jo. Tak ahoj. Čau.